Co? Krvavej Billy. Dáme nějakou pecku? Asi jo, zmáčkni to dříví sladký už. Vlajka vzhůru letí uprostřed svých pil. Tak, klacek mám na 2 věci. Tak dej nějakou jinou. Babi! A tak do toho šlápni. 4 deka, 10 deka, 20 deka, 30 deka. Ještě si to zhudebni. Nový Kanady, prosím tě. Tak co, krvavej Billy, kterou dáme teď? Radši žádnou, to by se nějak dneska všechny plněj, člověče. Hele, počkej, a co třeba tuhle? Povězte ho vejš, ať se houpá. Povězte ho vejš, ať má dost. Povězte ho... Buď s Bohem, brácho, z dětských let.